Večer. To byl první vlád, který byl o pekle. Ten skládal můj kámoš, který není mezi námi, nebojte se, nemůžeme ve Španělsku. Znáte film Smrt panen? Tak jste budeni, no to nevadí, my ho známe. Toto je prostě o tom, když se přehání náboženský extremismus, tak to vlastně už se nemusí přehánit, že? To už je přehnaný. Takže teď ta píseň se jmenuje v češtině Pany a dům zkázy. Tak... Yes! Jo, tak můžem, dobře. Oh,
jsem si musel něco říct. Abych nezapomněl, díky komu dneska tady vlastně jsme, teda když pominu Pepu Buchtu, zavrňuji tě Pepo do Prahy. Dneska tady přeskakujeme výborné brazilské skupině The Last Station, tak jim trošku zatleskejte. Last Station from Brazil. Welcome in Czechoslovakia, už z Brazílie. Další vám. My jste něco řeknu, ty. My jsme totiž cvičili jenom včera. A předevčírem v pivnici. A taky jsme trošku smažili řízky. No, nebudeme se rozpovídat o tom, co děláme v soukromém životě. Další píseň je vlastně o tom, co děláme v soukromém životě, že se něco snažíme a ono se to nedaří. Tahle píseň se jmenuje Hopeless World. Špatnou angličtinu. Jo, to je ten grán, co tam je mě přesně tak. Jak jsme se to včera učili. To je v pohodě, vás tady moc není, takže to je vlastně taková soukromá party s brazilskou kapelou. Ty vole. Ale díky moc, že jste přišli, protože my jsme fakt rádi, ty. A jsme taky rádi, že jste nevzali děti, protože z nich by byli dementi, ty. Tento program není vhodný pro děti a mladistvé, ty. Takže další píseň se jmenuje Beznadějná válka a nebo Hopeless War, baby. Oh!
tady, ne, všechno v pořádku, všechno se v dobré obrátilo. No, další píseň, já si musím mít, co máme další na programu, protože má tu věc, to máme toho tolik, tyjo. Ještě jednou, vláčáku! Se mě to plete. Výborně. Nyní přijde, máte strach? No, tak teď se budete bát trošku, protože tahle píseň je inspirována naším národním obroditelem. Mě by zajímalo, jestli hoši z Brazílie znají, jo? Hey boys from Brazil. Do you know Carol Jeromir Urban? No, yes, I know, okay. Já taky neznám Pelého, co máte za to? Takže se inspirovali. Všivala 7-1 s tím Německem, no nic, jo. Nechme toho. Takže další vál nás inspiroval k tomu, teda ne. Nás inspiroval ten Karel Jeromír Urban k tomu, že jsem psal tady tenhle vál a už to teda radši do vás pustíme. Vážíme to, že jste přišli. Nakonec vás není úplně málo, ale taky ne úplně moc. Ale to je v pořádku, protože my jsme teplá kapela. Já třeba spím David s Davidem. Ne, jako fakt, jako jsme jako mača.
Byla nás pojmenovaná ta hora v Peru. To by měli kluci z Brazílie vidět. Macho Picchu. Mucho macho, to je. No, takže... No, ještě jsem si vzpomněl na jednu věc. Eva má narozeniny. No, Eva má narozeniny, Pilařová. Tej pili v našem tričku, které jsou... No, Eva chtěla, aby jsme jí věnovali nějakou písničku k narozeninám, ale já si myslím, že to není vhodné, protože máme sami písničky takový hnusný. Takže Evi, až si založím vedlejší projekt folkovej, tak ti věnuju písničku, tak se nezlob. Ale všechno nejlepší pro Evu k narozeninám. Dneska je 35! Já nevím, kolik si to hranoval. Fakt mám takovou soukromou party, ty jo. Ale já jsem rád, že jste fakt přišli, mám všecky rád, ty. A tuhle písničku fakt Evě nemůžem věnovat, protože Olaf mi to vyčítal, ten text. Ale my to musíme už zařadit do repertoáru, protože nám nic nezbývá. Je to fakt přeškrkám, ty jo. Napíšu něco ze svého života, vás to bude to stejně, to je jedno. No, já, prosím vás. To je prostě písnička o obchodě s bělým masem, nemyslím kuřecí, jo. Prosím vás, když si někdo už bude muset takže koupit prostitutku, tak se jich zeptejte, jestli to dělá jako ráda a legálně. Dobrovolně, ano. Právě i Richarde. Ale písnička jsem, ale to je fakt, to není žádná sranda, tím. My jsme za to vyhráli Grammy, takový undergroundový. Kde to bylo? V Albánii? Ne, Islámský stát. Jsme to vyhráli. Jsme vyhráli 3 Grammy, tyjo. V domově důchodců, tyjo. No, nebudem nechutný, tyjo. A to bylo teda fakt tu lejzda. Jo. Já teda...
Tohle rozladíš, vole. Co to rupne, vole. No, děkujeme teda, že jste tady. Ještě stále. Musím naladit. No. Teď na to poskoka. Hej, vole. No, nechme toho. Ty vás mám Luděk Sobota. Chtěl to si představit. No, borci z Brazílie Luděka Sobotu neznají určitě, ale budete si třeba představit, že Luděk Sobota vyspíval v kapele Sepultura, ty jo. Ještě! Ty máte kabaret, vole, tady toto. No ne, ale fakt si připadám, jak v kavárně se podříve narozené. Zdenek tam sedí, Olaf tam sedí, Adam sedí, pán v bílém tričku taky sedí, to bude asi tajnej, protože toho neznám, tyjo. Barmeni točí o pivo, a když tady hrála nějaká vlachovka, tyjo. No dobře. Někdo se obrací v hrobě, tyjo. A to, no, máme pro vás dobrou zprávu. Poslední válu. A ježi, mě tam mám vlas, tyjo, v puse? Čich to je vlas? Já mám tady, počkejte, já jsem si pořídil kytaru, moment. Yes! Mně se strašně líbilo v těch 90. letech, když jsme se dělali na MTV na tu Sepulturu, jak oni tam všichni měli ty kytary, tak jsem si to chtěl taky zkusit. A to je pro leváky, ty vole. Ale další vázně jako stará Sepultura trošičku. A je to písnička o domácím násilí, takže děvčata, nebýte svoje chlapce, když přijdou trošku později domů z práce, že? A další píseň se jmenuje Home Sweet Violence.